Tak čau ty lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této nové série a je to série, kterou jsem vymyslel já, takže vám zhruba nastíním, o co půjde, tak bude o to, že budeme hrát klasický survival, ale bude to na konci, ta série bude trošku změněna, protože tady nám Zakariuse unesli skřeti do Endu a my se ho musíme vydat zachránit, takže budeme hrát klasický survival a budeme se připravovat na výpravu do Endu a vyvrcholení této série bude, že zabijeme draka a osvobodíme Zakariuse z Endu. No. Navrhl jsem to Zekiro, jestli to spolu nezahrajeme, souhlasil s tím, jsme teda na 1.8 na serveru, tak já tady mám 1.8.9, nevím, jakou verzi má Zekir. 1.8. Jo. No, takže prostě máme tady Spigot server, jsem založil novej a asi můžeme jít na to, ne? Začít klasický survival. No, a Zakarius o tom ví? O tom to tu? Psal jsem mu to tak, ale na odpověď ho nevím. Mhm. Takže, to pak tady píše. Pomoc, zjistřeti mě, unesli do jiné dimenze, prosím, kdokoliv to ještě, opravdu kdokoliv, prosím, pomoc! Daj mi opéčko. Jo, jasně, sorry, tak počkej. Opé. Sekir. Měl bys to mít. Takže já jdu na káci první strany, tak vydrž. Třeba tenhle si skácíme. Už mi to jde konečně, jsem za zdravou kopal 4x. Já si myslel, že mám lak. Getting wood. Počkej, jsem se ještě otvoril inventár. Jinak prečítáš ty ty pravidla? Jo, tak. Počkej, jak já to musel znovu otevírat a musel bys, bo by to teďka video divný, jak prosím tě, že to přečteš, já nevím, jestli to máš. No, dobré. Tak. Jsem se psal takový podmínky, lidi asi pět pravě, asi takových pět bodů, co jsme tady v té sérii chtěli splnit. No, takže od spawnu se přesunuli minimálně 2000 až 4000 bloků. Takže, tak. Pokud bude možno, tak se zabývat v podzemí v trhlině. Využít 1.8 bloky, tie polished, andesit, granit a diorit. A minimálně 20 dílů natočiť. Mm-hmm. A ještě jedna, a to bylo splnit všetky achievementy. Jo, to napadlo Zekira, ty achievementy. Jinak, podle mě ty 2000, 3000 bloků nebudou zase takový problém, protože já když tady běhnu někam na kopec, počkejte. Tak uvidíte, že jsme tady na nějakým ostrově, je tady spawn. No vlastně v té 1.8 jsou jiné ty achievementy, takže to bude lepší. Jo. V té 1.75 jsou zajímavější. Uh-huh. No tak uvidíme. Vy jste lidi viděli, že tady máme spawn na takovým miniaturní ostrovku to je. Takže si myslím, že to nebude problém přejít nějaký boky. No. Já tady skácím ještě jeden strom a asi uděláme crafty a kalpo jedem, ne? O, víš to tady je v moři? No. Podvodní chrám. Fakt. Jo, kousíček odsaď od pevniny, jsem tady kousíček vedle tebe. Počkej, já dokopím strom. Jo, pak ještě tak vezmi ten sapling, co jsi tam zasadil, myslím, že tady nebudeme nechávat, ne? Nebo tady chceš nechávat? No, jsem ho zabral. Jo. Vidím. Vidíš ho tam? No. Ty jo. A, tady mám taky sapling. Tak já zkusím ještě skácet nějakou břízu, počkat si na saplingy a když jsme náhodou potom neměli břízy, tak ať máme nějaký to dřevo. A asi vyrazíme, ne? Ukaž ke textu radnice do videa. A já už jsem ukazoval, ale klidně můžu znova. Je, tam je jabko nahoře. Za tebou, tak si ho vezmeš s tím saplingem, prosím tě. Spadlo a sapling tu. Ten chrám. Tak jsme na začátku. Tak já mám 12 dřeva, no tak ještě něco naťažím. Tu. Tak jo. Tady další sapling, takže já mám 25 oak a 7 břízy, ještě si počkám ten sapling a potom asi udělám krafták a lodě, ne? No. Tak šup, spadni. Já mám 6. Jo. Kolik mám saplingu? Oak 4, to bude stačit.
na rozmnožení. Nějaké brezové ještě zoberím. Jo, tak já už spadnu první břízový saplink a radši bych měl dva, aby jsme měli jistotu, že to rozmnožíme. Bylo by dobrý, vyspadnuli. Vyspadli dva. A další oak. Tady jsem někde viděl dalšího, tady je. Aha, tak jo. Já si dám jeden texture pack, je to 3D texture pack, že tu máš 3D věci. Například krompáč a také. Jo. Základné věci, to vyzerá to dost dobré. A tě pomůžu s tou břízou ještě. Tak už jsem si ho dal. A, vyspadnu. Když se tak, aha, já mám. Možno, potom ti ho pošlem. OK. Je to úplně rovnako, to vyzerá, len o itemy některé jsou změněné. O jinak úplně default. Jo. Pec dost dobře vyzerá. Jsem zvědavý teda. To jsem šel kde někde na netu. Jedného youtubera. Jo? Zahraničí? Ne. Slovak asi. Albo Čech, asi Slovak, ale. Jo. Nie, Čech, hej. Tak já mám dve. Fú, tak zraz nevím. O, ty fence vyzerajú, ty vole. Pěkně? Pošlem ti screen. OK, tak já se na to potom podívám, mám se nikdy nerušit. No tak ti to potom pošlem a uvidíš to sám. Tak jo, takže já udělám ten krafťák teda. No to vyzerá úplně husto. Ty vole. To je brutálne. Takže... A ten crafting. Vyzerá dost dobré. Já mám každému Robíš... tři lodě. Počkej, takhle. Jedna. Keby na to jeho náhodou někdo nabral do chobotnice. Je to vyzerá dost dobré. Takže... Tři, takže já tě hážu lodě, jo? Dva. Tři. Mám. Všechny tři? Počkej, já si ještě dodělám. Tři. A ničím krafťák. A zatím spíš tak můžeš vybrat, jakým směrem pojedem. Do koho toho chrámu by som radšej nešiel. To ano. Tak počkaj. Už mám neblahé zkušenosti z nekoneční série. Jedu 50 bloků od chrámu, stejně to dá to zpomalování toho kopání. Nevím, to píšil by som tu. Čekaj, já vám takhle ukážu, že jsou řadnice jakým směrem. Jasně, Z-ko se zvětšuje, X-ko se zmenšuje. Tak jo, tak. Tak asi jedeš, keď. Já hnedka jedu za tebou. No tak, nejde použít loď. Počkej, co to je? Čekej. O, ty jsi měl zmizel. Ah, konečně, jedu. Já tě nevidím ani v té loďke. Ah, už to vidím, už to sně načetl. Takže já takhle ještě tak pustím souřadnice, aby jsme mohli sledovat, jak se to mění. Tam je teda ten chrám, souřadnice ukázá... O, je to pěkně vidět. Vidím dokonce takový ty svítící bloky. Jsou jim. No, my jsme teďka Deep Ocean. A vidíš ty pahulky, co jsou na tom dně? No. Ty jo, celkem ústí, co? Kde jsi ty? Já jsem... Počkej, kde jsi zmizel? Ale pouš, ne? Ne, tajga. Tajga tam je nahoře. Počkej, já zastavím. Já jsem na minus 51 a už tě vidím. Kde jsi? A tam asi ty jsi přede mnou. Vidíš tu tajgu vedle nás? Napravo. Jak zapadá slunce. Na druhé straně. Tak... Možná... Aha, tam chobotnice. S tou mám zkušenosti už. Survival? No, já jsem naboral. Do něj já jsem je zničil loďka. Jo, si pamatuju, jak jsme krátili do té megatajgy přes tam moře, jak tam není a půl. To bylo asi těpný. Deep Ocean, tak bacha, můžu tady být další chrámy. Máš co trvá? Že jdeš rychlo? Ne, Včko. No tak držaj CTRL, jdeš rychlo. OK, držím CTRL, mám přizumováno. Aha, ty to máš to, já mám přenastavené, mám na Cčku zoom. A CTRL je věř sprint. Jo. No, já mám na Cčku zase příkazy, já s Cčkem odtedy dám příkazový řádek. A? Počkej, něco je, nějaký ostrov. No, to je ostrov. Hory. A? A, tu, teď jsem mal do tebe narazil. Fuh.
Jo, to se mi bukuješ jako. No a ještě mě, já jsem tě viděl asi 20 bokov za sebou a naraz sebou vedle mě. Ano, ty jsi na kypiky. A tady jsou hory, tak já nevím, vystupujeme nebo jedeme dál? Ty nějak jaké budou veliké, tak vystupme, vyzerá to tu zatím. OK, hele, uhlí, bereme. No. To zkusím otočit, mě nabourat. Je, ty tak to mě dobře odbuklo ta hoď. To čo? Do půlky něco... moře. A pozri, já jsem vystoupil tam a jsem tu. Jo, já jsem ti již tak tu hoď sebral, počkej, já si jdu ještě pro tu svoji, zatím již tak zkusni to a... Počkej, máš dřevo? Mám. Tady vlastně nejdřív budeme potřeba šutr. Je? Mě nejde zničit ta moje loď? A tady zůstaň. Loďko, blbá. Je zapnutý to. Hej, ty styky vzerají husto. To jsem ještě neviděl. Na konci je prostě tři listky. Já už mám crafting urobený. Ty ho máš asi čo? Pozor. Já ho mám u sebe. Ne. Jau. Já jsem se nemohl položit. Počkej, tak tady je tak ta tvoje loď. Já. Dobrý, nic nespadla do paši. Aha, ten krompáč vyzerá pěkně. Jo, počkej, jak já si tak udělám taky krompáč a jdu na to tak druhý. Tak já nakopem už rovno to. Počkej, já ti dám, hodím 3 stony. OK. Já jsem si zatím udělal tyčky. Tak. Tam jich máš. Díky. Já ještě tak půjdu nakopat to druhý uhlí, jo. Ten krompáč. O, teďka 2 achievementy najednou. Počkej, takhle ho, já si zatím přerovnám ještě inventář, tohle nechci, v něm, tohle. A ještě si musel udělat tu další leď. A je normál, či? Peaceful? Já mám pocit, že teďka je ze začátku peaceful, zase na ten první díl. Dobré. Já jsem tam moc uhlí neměl, jenom 6, to ty. Já to mám ještě dost, už mám 11. Jo, já ti ještě vykopu tady to, co je v té vodě. Ten kapor zrá fakt dobré. Jo. Op. Dobré, já jsem ti sebral tady to. Takže... Hele, slepice nahoře a krávy. Ne, my zabijeme? Máme jídlo rovnou. Já si ještě vykopím nějaký ten stone. Počkej, já se ještě taky ještě nakopu. Zničím ten krompaž už rovno. Jo. Počkej, tak neuděláme rovnou kameny, já to je zrovna. No, vedě ten drobený chcem zničit. Aby som ho tu zbytočně nemal. Ještě kolka kopnutí už je oranžový. Tak to vezmi ještě jak 20-30. Máme tam plnou durability. Mám ještě 100. 14. Tak, já mám 19, tak počkej, že to je tak. Děláme si lopatku. Budeme tak z tak kobu. No, 50. S dreveným nakopeš asi 60, když to máš nový. 3 jsem dal od tebe, takže 57 by se mohl mať. Sekirku, meč. 43. No, to je jedno. Chceš to vycraftit, nebo si to vycraftíš sám, ty nás, co to je? Já už craftím. Jo, tak já jdu zatím zabíjet. Ty styky jsou husté. Já jsem potom zvědavý. To schválně zkouším. Je to pěkné. Aha, to je sekera. Ale ten meč je kladivo. Jo? Sekera. No, no, lopata, to je jako tyčka. S něčím. A ten krompáč už zřejmě dobré. Tam je ještě loďka nějaká. Jo, to je ta moje, co nešla zničit. Aha. Já nevím, jestli chceš. O, ty hory vypadají, že jsou celkem velký, nevidím nakonec. Dokonce i prasata tady jsou. Já si to tu trošku zrovnám inventár, zoberem crafting a jdem za tebou. Já jsem šel nahoru, vidíš mě, ne? Já tě najdem, a fuk, tak. Tady jsem nad tebou. Kolik mám už? To už mám 10 kravýho, a jednu tu sám. Daj si ten meč do ruky. To je velké. Tělo, to vyzerá kladivo. To mě potom zajímá. Ale je to pěkný, ten crafting. Tady jsou ty prasata nahoře. Jo, já nevím, ty achievementy, to bude muset potom splnit každý ty achievementy, nebo bude mi stačit, že to splní jeden třeba půlku, druhý druhou půlku. Já bych som obi dva, já. Tak jo. Kladivo na těba. Se vím, jo. Další slepice. Já jdu dolů pro ty slepice.
Já to skladivujem, ju, duhle. Co pak? To skoro spadlo a to, věš, aha, tam skončilo to prasa. Ta, tu, to jsou XP po něm. Moje. A mám dva levely, aha, uhuje. Já už mám tři. Pozri, mám nové bloky. Diorit. Tak to nakopej, bude se hodit. No, hodí škoda. Tady je hodně slepic, ty hodil. Puh, piko, ale uhlí tady je. Zabereme čtvrt staku. Jo, prší. A proč já to neslyším, já to chtěl jsem trošku slyšet. Tam mám 16, tam je ten diorit. Co to je? Já tady mám ten žlutý, nebo takový ten oranžový, ne žlutý. Já i to, počkej, to je diorit, to je granit a andezit detensivý, tak. A tady je takový ten ještě oranžový. No to je ten granit. Tak či? No, granit. Já nevím, já jsem to nikdy naučil. Ani já to velmi. 16, ještě ten CV. Taky bysom chcel. Já jsem viděl... Uhlí. No? Já jsem viděl jedného youtubera. Asi ho budeš... počkej, ti povím. Asi ho máš aj v odberoch. Počkej, se pozrím, či ho máš. No. Memonex MMX. Tak toho nemám. Nemáš. Krtečková dobrodružství. Jo? A tam mal taký dosť pekný design z toho granitu, dioritu a andezitu. Tým by som možno aj urobil. Jo. Fakt, ti potom pošlem odkaz napríklad. A dá sa to zakomponovať do toho podzemí? Inak pošlem ti jeden plugin potom na stromy, že vieš, iba jeden blok dáš dole a ti spadne celý. Jasne, tri kapitátor. No a tam stúha nejako inak. Aj durability ti dá preč viac. Jasne. Ja som napríklad kopal jungle so Stone Axe-ou a mi ju celú zničilo. A ja skopal za celý ten strom, ne? O, tady sneží nahoře. No, skopal. Asi. A kaj si? Je nahoře na těch sněžných horách, jak je už sníh. Tady jsem šel nahoře. Tam vidím sliepky. Jo, já jsem, dáme si, tady jsem, víš mě? Hej. Sliepka, kladivo na těpa. Ale tady jde, pokračuje moře. Hej. O ty vole, tak to se teďka dobře bugla. Já jsem u ní stál, ona se teďka probugla někam úplně do háje. Hej, počkej, já na chvíli odjdem. Jasně, já to tady zatím však prozkoumám. Takže kde je pryč? O, to vypadá dobře. Je to vypadá hustě. Pěkný. On se dá možná skočit dolů. Ej, to uděláme, jestli skočíme potom dolů. Nebo jestli půjdeme tam po těch horách, co tam je. Tam je možná normální les, ne? Jo. Hej, to snížení mi vadí, není skoro přesto nic vidět. To je teďka stejný počasí jako u nás, taky chumelý. Dobrý, jo. Kde jsou ty slepice, tady slyším. Slepice. Au, ale hezký, ne? Slepice. Dobrý, chytil jsem to. Si vám ukážu, tady jsou řadnice zase. Dobré. Jeskyně, mám uhlí, mám tyčky, dobré. Hop. Hop. O. A nikam to nevede. A jem here. OK, vychází sluníčko. A já jsem tady teďka, když půjdeš jakoby přes ten kopec, tady jsem našel jeskyně a nikam nevede. Vidíš mě? Vidím tvoje jméno. OK. Jako opatrně zaskáčem. A storčka, kamo, tu jsem mě viděl. Hej, to má nové držiak. Jo? Počkej, keď si zoberu do ruky, ona aj světí v ruke. Drsný, jakože vydává fakt světlo? No, mění se tam bílá, oranžová, žlutá. Je to až také pěkné, ale... Jo tak, já myslím, jakože do, že svítí, že to i vidíš to světlo. Je to iba shadery přidávají. Vidíš, ty by si mohl někdy shadery zkusit. Tě by to, myslím, išlo. Sice by si smošil. Já měl jsem asi 13 FPS, tak. No, záleží, kolik jsem očankou. Pět. A máme teďka na výběr. Buď to jet dál přes to moře, anebo tady je normální les, tak co kudy chceš. Počkej, se vyskvíli. Tak, nevím.
Těch 2000 bloků bychom mali aspoň zpět. Nejde jim zabít kravy. Já vím, ale jako jestli chceš jít přes moře, nebo jestli chceš jít přes ten les, takhle jsem to myslel. Aha, no pojďme přes les. OK. Máme dole láva. Vidím. Kolik už mám těch achievementů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já už mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pak je 7. A já si ho sám, bo tento jsem nepočítal. No, to je jedno. Attack a monster and kill. Monster! Zabitě! Ty vole, půlka. Co? Srdíček. No, že srdíčka. Zobereme stromček. Jo, tady ty myslím máme, ale tady je kráva, tak já seberu krávu. Ten mikrofon má na sebe... Ten mikrofon má na sebe taký provizorný popfilter. Taký kověskově štěrný iba. Z peny. Mi to celkom vadí. Jsi na to nezvykl. No, dobré, nechám tak. Ještě jedna je tu na strome. Ty ninja kráva. Kde je? Tam. A další krávy. Já tady skočím do té vody, aby mě to nedalo damage. Dobré. O, tady je krav. Budou se hodit. Zabijíme všechno, co potkáme. OK? No. Já jenom jestli si pro. Pojď sem, do nohy. Tak. Kde jsi šio? Já nevím, kam jsi mi zase ztratil, ale jeskyni mám. Počkej, to jenom sujebky. Ježišmarja, ta krále je blbá, nechce se nechat zabít. Sam hop, hop. Je ta druhá tady. Hej, neutíkej, blbko. To je fakt kráva. jako já nevím, kam jsi šel, že jsi mi zase ztratil. Já jsem na X315Z1030. Počkat. Aha, mám ten nový, ten. Andezit. Jo? Nakopím tě 16. OK, já tady mám tu jeskyni. A jaký máš úřadnice? Hele, železo tam vidím. Počkej, potom ti povím. Tak, kolik toho mám? 14, ještě 2. Tak pojď tvoje a já přijdem k tebe. Aha, bugnutá voda. Pověď úřadnice. X313Z1027. 313. Jaký máš ty? Už jdem k tebe. 300. Aha, to jsi. A? Já jsem byl tam. Jo. Tady je ta jeskyně, tak já nevím, jestli tam jdeme, nebo... Je tam to železo, nebo jestli budeme pokračovat na předcestě a pak si tam budeme procházet nějaký jeskyně. Měl jsem tu. Bereš to železo? No toto ještě je celkom velká, tak preskováme to. O, koul. Co tady toho je? Wow. Hustý, hustý. Já vezmu ten koul. Bude se hodit? Počkat, radši kopat nebudu zatím. Takže se možná mohl propadnout dolů do lávy, tam teče vzadu. Je! Padá to dolů. Machaj, tam je zahučíš taky. Jako teďka v tom hardcore před chvilku na toho creepera. A, železo bylo za tím. Ale tady je taky ten nový blok. Dva do konce. Ty bílý a oranžový. Já už mám všetky po 16, takže... Jsme v suku. A potom už tak budeme těžit ty bloky tam, teďka jsem se tím zbytečně zapácal inventář. Já si udělám staktor, či jak čeky. Bacha, mě lávo pod tebou. Já jdem to dozadu se pozrieť. OK, já tady zatím vytěžím ještě to uhlí. Zostaň nechám na tom rohu. Ne, mám a jdu na tu druhou stranu. A nějaké železko tu. Ale furt slyším, jak venku prší. Chtěl jsem, nejsme tak hluboko. A konec jeskyně a na konci je uhlí. Já to nepočujem. Akorát škoda, že ta jedna osmička nie je tak dobre optimalizovaná, jak jedna sedmička. Třeba to jedna devíce opraví.
No, už má za chvíli vyjsť. Já nevím, kdy A? má být. Mám trh. No tak se netrhuji, no to je taká malá iba. Dírka. Jo. A ty nevíš, kdy má být jedna devítka? Ne. Jako ani nesledujem. Keď vidě, vidě. Přesně. Tohle má, jsem zaučil ty hlavy. Já jsem teďka za tebou. Nejsi šel, tu jsi šel. Tak to nemusíš říct, to už nič nie je. Aha, já se vracím zpátky na to rozcestí. Tu už je konec. A Tady můžeme jít dolů, vím, že tady teče láva. To tady je mám... velký ještě. A? Jsem na pušti. Fakt? Asi... Ne, tak ne, tak to je bič. Pič. Bič, jo? Nevyhodím. No. Nevyhodím nějaké govna. Já mám govna, dobré. Ty vole, tady jsou takový dva velký vodopády a tečou do mrtě velký hloubky. No, mrtě velký hloubky, ale tečou daleko. Biač. Kaj si ješiel dole? Ej, Nadc. no, dolů jsem šel. Máme, Co? bacha na hlavu. Zacpi to již tak. Čo? Když tak to ucpi. Prečo? Ja ťa zapálim. Kolik ti to ubralo? Ja som to naschovešil. Asi iba dve. Pať sem. Ja som horiaca pochodeň. Z hor. Bacha, nebo tě hitnu krumpáčem. No už dohor. Už ma to nebaví. Se tu uhlasím. Mobovia ťa môžu zapáliť, ja nie. Prečo? To je môžem byť i svoj místa. Jaký jsme tady schválně úrovni 38? Tak. Takže možná ta voda, co tam teče dolů, by možná mohla být si do diamantu. Do diamantové úrovně. Já budem radši železnou úroveň potřebovat, jo, možný dochází krompáč. Nějaký dochází už ten kamenej, co jsem si udělal jako první. Už mám horší, že Krab. mám červený, kolik tam je ještě? 11. Já mám 6. Takže 7. Ukaž tu vešnu pec. Hot Hej, topic. a to je prostě tu dole, to máš mít 3D úplně, že to je aj díra v tom urobená. Jo? A tu dole je uhlie a tu hore je také prázdne miesto. Ha. A keď tam dáš uhlie a dáš tam výkač železom, tak to uhlie dole je oranžové. Fakt som vyhodil. Och, to musí pěkný. To se těším, až mi to pošleš. Čekaj, to dám takto a spálím tam toto. A Jo. tingoty tiež vyzerajú dosť dobre. Jo. Já jsem Ja zatím som to prostě... počul. Tak já jsem zatím prosvětlil ten... To, co je za tebou. A vy tam konec, akorát tam mám uhlí. Počkej, kasy potřebuji... Počkej, já tam přihodím svoje železo, co na těch 7? Tak ja som si tam dal 9, tak ja si zoberiem Jo. tých 9. Počkaj, Napsal... ešte vykopem. Napsal ti teďka do chatu, že to ukládá? No. Jsem tady dával takový plugin, na co to průběžně ukládá. Nevím, jaká... Nevím, jaký tam je delay, myslím, že něco kolem 20 minut. Ja, už mi prasko. Počkej, jak, kolik tam je vypálenýho? Ja som zobral. Kolik tam bylo? 4. Počkej, jak nepál dřevem, já mám staka půl uhlí už. Ale... Tak ja som tam mal to drevo na to, aby som si tam tie 9 vypálil, vieš. Jo. Dva. Počkej, já si ještě jedno se vypálí a udělám si krumpáš taky. Ať to tam nechám. Tři, dobré. Tak ja si berem ešte 5. A tie tam už nechám potom. To drevo tam spálim, aj tak sa mi to iba valia. OK, tak jak já mám krumpáč. Ale tady totiž to uhlí, co tady je. O, to je najednou nezvyklá rychlost proti tomu kamennému. Ty lodě mi tu celkom ten inventar. Kazia. Proč? No tak 3 miesta zabrajú. Škoda, že sa nestakujú ako dvere. Tak ja zoberiem ešte 3 železa a potom ešte ty tu budeš mať 3. To je nejaké hovičko. Ty si išiel tam dozadu. No, prosvětlil jsem to, nikam to nevede. Tady kupuje teďka uhlí. Hotovo. Tak chvíľu tu budeš mať tie železa. Zoberiem tie 3 a tamte sú už tvoje. Tak ty si klidně vem. Tak budeš mať tie kompaže, mám 3 už. Jasně. Já bych nejradši zacpal tady tu vodu, počkej, já ji zacpu zatím. Ne, do prdele, ne, dolů, ne.
Si rovnou Hodinu. zrčeky. Tak ještě tak rozdět ty železa, vám pak mě je dáš. Dobr. Ale za tu vodu. Tak. Vadí mě. Jedna voda zacpaná. Zbývají dvě. Tak, vykopeme toto. Tak, tak kde jsi? Tady vzadu jsem šel na to rozcestí. Tak to máš ty ježověska. Díky. A ještě jedno, tak. Díky. Já se pozriem. Já to spadl další vodu. Aha, tu je to dole, tak se pozriem tu dole. Já jsem zaspal zatím tu vodu, dobré. No, to je nějaké ježověsko. Jo, jasně, za chvilku přestane týct. On dík, železo. Hej, voda. Co pak? No, mám postaka železa. O, pěkně. Oh, je. Já tady mám vzadu lávu. Železo tam je nějaká chodba, ale nejdu tam, protože tam teče hodně lávy. To ty železa klidně obětu ještě jí bude dost. Jinak já jsem to tím zapomněl ještě zmínit, ale chtěli bychom vám hrozně poděkovat za hlasy k našemu poslednímu survivalu, což byl ten, když jsme byli v těch dolech, tyjo. Ten je aktuálně teďka 120 zhlídnutí a asi 10 lajků. A 0 dislajků, takže jako ten díl se hodně vylíbil asi. A čo hovoríš na to, že už máš skoro 600 odběrů? Tyjo, pak moc děkujeme. Tyjo. My jsme dělali ten stream za 500 nějak v říjnu? Takže za nějaký 3 měsíce jsme to zvládli, další stovku. To je pěkné. To jo? A, mám za to. A konec chodby, tak už jsem ještě takhle zadu, ani potom nemusíš chodit, jo? Já tam ještě svoju. Jo. Já nevím, ale však to už tady máme asi pomaličku projít, nebo jsem zkus... Bo já nevím, jestli tam ještě někde něco. To je to, že bychom zase vylezli nahoru a pokračovali v cestě. Tak já se ještě pozrám tam dozadu, či tam něco bude. Vidím. Nádej tam můžeš, jo. Říkal jsem tam, tady je to zlato, kolik tady je? 2, 4, 8. 8 tady bude. Tak to mám vše, ohuj. Jo, 8. 8 zlata. Pěkné, pěkné. Musím, kdy aby bylo kraších. A tam je železo, tak to zoberem. Ty, já jsem netopil rada o železníku, páče, on neumřel? Už umřel. On umrie, když máš 5 attack damage. To nemám kolik, já 4. 4. Stone match. To moje kladivo. Tady ještě nějaká chodba, ale ta nikam nevede. OK. Já si myslím, že to máme asi prosvětlený. No to ještě vyškřečkujem ty ohuja. Chceš to pomoct vykopat? Už tam bude asi iba 4. No to nie je 6. Se znovu ani nerozsvítíš nic. Čekaj, nějaký parkour. Když jsme ho hledali, už dlouho nebyl. Však mám nějakou připravenou mapu? No. Nevím, jestli jsi koukal od Minecraft Box to How to Parkour, tak já už skákal. Asi ano. Tak tu tam mám teďka připravenou. Tak já jdu asi nahoru. Ještě, tak protože jsem vypletl v inventáři a jsme tam za chvilku. Hop. Co tu ještě je? Nič. Tma. No, už není ani tam tma. Ješ... Ale už tam. To vidím. Vidím, vidím. Tak já jdu ještě tak do týna, nebo co byla. To je asi jedna iba. Tak spojená. Jo. Aha, tam tu je ještě hore. Nahoře. Tak já jdu dozadu. Tady je ten bílej. A já tady mám rozcestí. Tam je něco svítí. Hodně železa, další rozcestí, ty vole, tady tohle je. Aha, tady to je ta chodba, kterou jsem předtím koukal, spora, tady teče ta láva. OK. Když jsem si toho vešel, tady je další železo. Je to mám jeden, dva, tři cesty, tak vidím tu, a železo. Šikovná cesta, ty vole, tady to jede ještě nahoru. Hej, my se odsa zase nedostaneme. Na začátek moje přenatěžit, potom máš všetko. Další železo tady mám. Tady teče voda, nade mnou je voda, no to je pěkné. Když že hrajeme Tekkit, tak já jsem v podzemí a ty doma a kraftíš. Já ti iba nosím věci.
Píš obráceně, ne? Protože já si ty recepty nikdy nepamatuju. Tak tam máš ten... Ty klikneš na tu věc, co se ti zobrazí. Crafting. Jo. A když máš nějakou lepší úrazí, ono tak ti... Když máš ty věci při sebe, tak ti to už rovno hodí do craftingu, ty si to už iba klikneš na ten hotový blok. Já jsem tady nechal teďka ve stropě uhlí, protože stejně tam nad ním je voda, takže ho kopat, tak bylo, akorát by to tady zaplavilo. Mě došly torčky, si vyrobím z tohto. Rychle spotřebujeme, mám volné město. Tak, stack mám. Já jdu za tebou, já už to tam mám, tak já jdu za tebou. Tak je tam další chodby. Jo, tady je železo, uhlí. No to jsem tu nechal, tak choď hore, já jdem tu. Kam hore? Tu. Jo, tak tam. Tu. Taková schovaná. O, železo. Už mám 50 železa. Tu tady je uhlí, to je velký. Wow. A tady to vede dolů. Stále dolů a tady jsem byl. OK. A ztratíme se. A já jsem tady. Tak to máme přeskoumané aspoň už. Co? Už to máme přeskoumané. Asi. No. A čau Goro. Čus, tak zatím můžeš si to uhlí, tady fakt dost. No já to mám těž. To je výhoda. No. Když se vám představovala, to jak vidím, že máme oba dva plní. No a já. Takže možná ten spigot je fakt dobrý. Počkej, kou. To už mám skoro 300 taky. Abo máme stronku interneta. Aha. No spíš to teďka závisí na mě, protože já to tady mám ten server. Au. A hodně nehit. Ne. Ale fakt ne, že jsem úplně na video, teďka jsem krupáčem jiří úplně někam jinam, to nevím vůbec co bylo, možná nějaký bug. Ale tady ještě uhlí, tyvo, tady ho ještě je, au. Nebo jsem potřeba, a tak mi to ubralo 3 srdíčka. Ty chacker jeden, ty máš kill eura for everyone. Jasně. To je pro kouka. O. Čiže je škoda, že ten Polish to Diorit, ten bělý, tak nie je až taky pěkný. Mně se nejvíc asi líbí ten šedivý. No, a ukáž tento. No, ten... Ten ružový se dá, ten Andesit je nejkrajší. Mm-hmm. Ten bělý je taky, no, rovnaký. Tak já to mám do vytěžení, tak já nevím, tak prokopeme se nahoru? Jestli. Tady si. Tam ještě ohuje. OK, tak. Tam. Hop. Je to tam všechno projitý. No. Tak nevím, cestu asi najdeme. Naspäť. Jo, tak já už tak pomaličku zpět. Mhm. Víš, nevím, jestli... Ale počkej, tady je hlína, že tady možná bude jednodušší se možná i prokopat. Tady je hliněnej stropce aj. Hm. Tady nahoře. No 61 ironu. Hm, to je dobré. To pěkný, kolik mám já? 15. A mám 8 zlata. To je fajné. A přes třeba půl staku uhlí. Mám stak železa, to se vyplatí, Horste. Kde jsi jo? Tady za tebou jsem. Aha. Nebo ještě žít to uhlí ještě? No už nie. Je. Yeah. A tam to se mi nechce. Je nevím skákat. Nahoru. A je prostě pohledně bude moc prokopa. No, Vitorika, jsme nahoře, ale je noc. Tak to je jedno. Nahoru chci. Hop, hop. Ne, bobok mě to neví, počkej. Už, já jsem myslel, že tady, když si tady ke mně jde zombíka, ono to je kráva. To sem dáme šuter. Hop. Krávy, co to zvoní v nich? Tak to tam byl nějaký divný remix. Počkej, ale teďka jaký směr jsme... Počkej, dáme se točky. Tady jsme někde vlezli dolů, jasně. Tady jsem označil ten vstup. A přišel tam. Jsem... Kam? Tu, more. Tam máme jít? No. Jo jasně, tady je moře, to jsme neviděli. Dobré. Tak kdyby jsme šel někde tu. Tímto jsme rozmýšlel, no, tak by jsem pokračoval. Mhm. Ale zase vychází sluníčko. The sun goes down. Tak bereme lodě? Copyrighty. No. Hop. Máme lodě a to se vyplatí, Horste. Přesně. Bacha, tam je pevninák. Nechceš začít spíš od zleva? Brzdí ty kufno. Je tam prase? Yes. Jsou tam prasata, zabiješ je, nebo? Necháme žít. Ty...
Dívej se, kam jedeš, vole. Chujgan jeden. Pojď sem. Zmrdu. A je výhoda, že už aspoň neprší. A jsme teďka na X400, skoro 500, 500 a Z970. Ne, já jsem do těba nabural. Fakt, to proč to zničilo aj mě? Chceš loď? Já mám. Hej, za náma to teďka vypadá pěkně, počkej, si dělám screen, hop. Mám. To se vřejmě stíhá, a mě to vrací. Já pojdem pomalu, nebudem dávat CTR, ale... Já jedu. Takže teďka máte před náma krásný romantický východ slunce. A já mám torčku, která mi tu bujka. Já mám taky teďka v ruce torčku. A když vidíš, že by mě bykala teďka v ruce, jsem tady na tebou. No. To mě zajímá, jak to potom vypadá. Kde jsme teďka? Hele, tam je co je? Nalevo. A asi spíš jenom ostrůvek. Nalevo něco je. Savana. Nevidím. Nalevo, teď když odbočíš vlevo. Tak pojďme. A hory tam jsou. Tak veď. Kaj jsi? Aha. Po tebou. Já jsem tak si jenom ukazoval souřadnice. Tak, dobré. Jdem za brzdy, tě, brzdy, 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 brzdy. Hele, tady někam teče voda, tam možná bude další jeskyně. By se už nešel do jeskyně, ale... Já už taky ne. Teď jsme si tam užili víc než dost. Hej, to asi nejde zničit ta loď. Dementní loď. Tohle to fakt. Jsem na to. Pace. Ty glupno. To je, rozbiješ, pojď. Prečo? A já se tady natěžím semínka, protože mám jenom tři tak zemínky. Já... Aha, tvoju jsem rozbil. Jo? A svoju mi nejde. Tak ty rozbij moju. Počkej, jak já tam jdu. Takže tady ti běž, počkej. Počkej, já si do něj sadněm. Možno. Já mě jde zničit ta tvoje, ale ujíždí mě, ne! Já ani vezmu sekírku, vidíš. Tadam. Ne. Ty vole, kam ta hoď jde. Tadam. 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 Doufám, že se tady nepotopí, ty vole, to ani na dno nevidím. Jak je to hluboký to moře, počkej, hop. Já vidím. Tadam. Vážně? Mám sekírku nese. No tak buchni. Já jsem mi dáš boost. Nedošáhnu. To dáme. Ale tam levě to je strom. Metka u pobřeží. Tam se tady jdu schválně meknout, co to za mě. Cegra? To slyšel, jsi to nerozuměl, ale slyšel. Ale tam možná vzadu dokonce i bude poušť. Podle pobřeží. A to spěrdalaj preč. Nechcem tě tu. Pěrdalaj. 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 Pojď preč. Ty, cigan. A fakt tady levě to je strom, vidíš to? No, to je ježí strom. Vidíš strom. To je krásný mostík, vidíš to? Vidím to. Taky přírodný. A tam je poušť dokonce, tak jdem na poušť. Chceš jít na poušť? Podívat? Kolik má semínek 16? Hele, houby na stromě. Ty vole, na stromě rostou houby od kdy. Čo, kde? Tady. Tu. Tři tady jsou. Ty vole, tři. Jo. Tak ten, toho se radši nedotýkám. Ale ovce. A já jdu no pro ne. Postele. Já jdu pro postele. Každý bereme tři, jo? Ne, nemůžem teraz vlastně, sekat. Vlastně na jídlo, takže ber všechny. Ty vole, ty ovcí. Já nemůžem sekat pořádně. Lebo já mám v pravé ruce. Pelendrik. Na to zpravdě to hradí je zaujímavé. Dobře, ne, počkej, kujkaně. Trošku jo, ale není to nic. Ty vole, já do té ovce sekám a ono se dá pase, tak to jsem ještě neviděl. Počkej, já ti zkusím schodit. Hop. Mrtvá. Ne, ještě ne. Umři. Co to ani máti s tím kladivem, ty vole? Došla mě trpělivost. Hovno. Kolik mám vln? 4, 5, 6. Mám já 5. A já si tady natěžím, když tak máme nějaký oranžový dřevo a saplingy. Tak já tady zkrátím. Nějaký strom. Jak počkej, já se mrknu, kolik máme natočí, no? Už to možná bude... 40 minut, takže za chvilku asi dáme konec, ne? Nebo... Pojedeme na hodinu? Co by tady z toho... Co by tady z toho byly hodinový díly vždycky?
Můžeme. Kolik? Ne, nespadni sapling, jsem jenom zdál. Mám jeden Já mám. sapling. Já těž. A kac. Já mám druhý, jsem tího šohotu. Jo. To nějaká jeskyně. Jdem tam? No, Pozri. Jeskyně to spíš bude nějaká díra, ne? Jo, a to by se dalo bývat. Fakt, ukáž? Pozri. No, ale ještě jsme těch ty bloky od toho spawnu. Hej, já se tady vezmu to uhlí. Možná ano. Tady jsme jeď. Nebo já se podívám, kde jsme se. A podle mě ještě jsme tak maximálně 1000. Je tam něco? Vidím... Sandstone a jsem na pušti. Já a ten kaktus! Ukáž, počkej, počkej, nech to, nech to. Ten kaktus! Nech to. A já mám ten čerpek ten, a neokruhuj. Jo. No, no kruhy taky. V Minecraftu. No, kockovatý, ale já už se o něj hejtujem. Jak mám tu jinou tu hitzou. Sugar caney. Hodně sugar caneů. Sugar caney berem do. Hej, aj ty sugar caney úplně jinak vyzerají, když tak vodím do nich. Je to úplně husté. Jo. A když jich zoberieš. A já nemám město, tak jich zober. Okay. Oni jsou tak, tak zvězané. Jo. Tak jdem na poušť. Aha. Nějaká děvůra. Taky? A? To je pokračování jeskyně. Tak to je pokračování. Aha. Pokračování, Digmore. Železo. Hele. A? Ty vole, to vypadá hustě ten sandstone po těch stěnách. Ty vole. Takhle si nadizajnoval podzemní barák. Wow. Hej, a to vypadá hustě, jak to je popraskaný. Hej, to se mi mrtě líbí. A železo. Já už nemám město na železo. Dobr ty. Ale já už víš Pojď tak... Tu. Já už budu muset jít, jo, tak... To ukončíme? No, zaberu on to železo tu. Jo, tak. Tak jo, jak mi to ta prvnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ho ohodnotit a zase někdy, ahoj. Čus.